je hra Wrestler's Jump. Je to hra, kde jsou dva mužíci a ty se musí hlavou dotknout země, zdi či stropu. Takže ovládání je to má červený a šipka nahoru, to má modrý. A budeme hrát 3 hry, kdo vyhraje, jestli modrý nebo červený. Zatím to vypadá dobře pro červenýho. Jo, tady máte nahoře takový hvězdičky a to znamená, kolik her kdo vyhrál, a když jeden má všechny plné hvězdičky, tak jsem vyhrál. Jestli jste si všimli na začátku, že vždycky vint třeba tady, teď, tak to znamená vítr, k komu je. Pak jakoby i tam jdeme k tomu, když třeba vyskočíme spíš. To je hodně na to závislí, aby jsme vyhráli. Takže teď jde druhý kolo, teď vyhrál modrý, takže druhý kolo. Pak tam máte styl, jak jste ho zabili, takže tam vždycky v tom zeleném pod power, tak to tam máte. To je jen tak, protože jako abyste tam viděli. To vítr jde ke mně, takže to není moc dobrý. Led je, že to klouže, takže se na to je i nevýhoda, někdy výhoda. A to power, to znamená, jakou silou jste bouchli. Je to jen tak, není tam žádný skóre celkový. Jo. Takže zatím je to 3-3 hvězdičky. A 4-3, takže teď, když dá červený teď bod, tak modrý, teď je to rozhodující kolo, kdo vyhraje. A vyhrál modrý, takže znova modrý, až je třetí hra. Tam teď je vítr k červenému. Červený si dobře vede, ale jelikož se modrý už vyhrál dvakrát, tak to už asi nezachrání. Ty zápasy jsou někde asi v Mexiku, jsou tam všude kaktusy, takže jen tak jako pro zajímavost. Je to jenom pořadí. Můžete si naučit třeba i různý chvaty. Tady se hodí vaše. Pak jste skoro neporazitelný. A červený vyhrál, ale jelikož modrý vyhrál dvakrát, takže vyhrává modrý. Jde to taky i na telefony, to stále na Google Play. Tak zatím Čau.